Zajímá vás, kdo na vás teď myslí a proč? Pojďte se mnou. Vždy si ze vzkazu vyberte to, co s vámi rezonuje. Tady zjistíme kdo a tady zjistíme proč. Takže kdo je tady trojka holí a proč je tato karta? Je to někdo, kdo ve vašem životě ještě není nastálo. Buď hodně cestuje, nebo momentálně něco důležitého řeší. Karty vás nyní vyzývají, abyste měli v tomto ohledu trpělivost, protože dříve či později se společně vydáte stejným směrem, ve kterém si každý najdete to své místo. Nebojte se již nyní podniknout kroky ke společné cestě. Dejte mi vědět, jak s vámi dnešní výklad rezonoval, a to ideálně takto. A na mém YouTube kanále Kotvičík pohody najdete komplexní výklad na toto téma. Těším se tam na vás a sledujte mě pro více nejen karetních poselství od nás hore a z lesa. Tak krásný čas a kouzelný.